Válcová Otakarova věž střežila vstup do města již počátkem 14. století. Byla součástí Brodské brány, kterou měla chránit. Samotná Brodská brána byla stejně jako další dvě městské brány beze zbytku zbourána. Jen v ulici Na Fortně si ještě nějaké části bývalé branky pro pěší, takzvané Fortny neboli Žižkovy brány, přece jen dochovaly. Původně byla Otakarova věž přístupná pouze po ochozu, ale později byla novogoticky upravena a doplněna novým vchodem z uliční úrovně. Dnes slouží jako vyhlídková stavba.